Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Old Schoolers. V našem podcastu vám představujeme zkušené biznismeny i významné osobnosti. Zkušenosti našich hostů přesahují jednu generaci. Všichni se narodili v socialismu. Jak se změnil svět před jejich očima? Dozvíte se, jak je formovali jejich zkušenosti, jakými cestami se ubírali jejich život, jaké je potkali úspěchy a jaké zažili pády. Jak se dopracovali ke svým zkušenostem a z jakých zdrojů čerpají inspiraci pro současnost. U mikrofonu je Tomáš Nezmeškal. Dnes se setkáváme s Alešem Špidlou. Aleš je odborník na kybernetickou bezpečnost a prezident Českého institutu manažerů informační bezpečnosti. Dámy a pánové, Aleš Špidla. Dobrý den, Aleši. Dobrý den, Tomáši. Já vás tady vítám. Vy jste další z řady Ostraváků, kteří prošli tímto studiem. Zdá se, že v Ostravě se opravdu daří produkci významných osobností. Nicméně vaše dětství nebylo úplně tak jednoduché. Je to tak? A tak ono je velmi zajímavé to, že já jsem to tak nikdy nevnímal, protože když se v tom narodíte nebo žijete od dětství. Mi umřel tatínek, když mi bylo půl roku. Maminka velmi špatně viděla a zůstala sama vlastně se mnou a s mými dvěma staršími bratry, 5 a 7 let. A jako z pohledu, jako když se podívám zpátky, tak docela mi uniká, jak to vlastně zvládala. Byla hodně nemocná, samozřejmě ta událost se na ní také podepsala a vychovala 3 kluky, což určitě není jednoduché. Ona měla 1,46 m, ale dokázala došáhnout na tu správnou stranu líce. Takže byla velmi přísná, ale na to, že měla základní vzdělání, byla velmi moudrá a milující. Vy jste mi říkal, že jste se potom z té Ostravy dostal i na úplně druhý konec republiky, do Karlových Varů a že jste tam prožil krásné roky. No, já jsem tam zpočátku, já jsem se tam dostal tak, že maminka byla nemocná, byla v nemocnici, o nás se neměl kdo starat a tak nás maminka tak nějak podělila, o jednoho bráchu se starala babička, o druhého sousedka a mě si vzala prateta do Karlových Varů sebou. Já jsem tam byl ve svých 3 letech několik měsíců a o Karlových Varech se mi neustále zdá. Potom jsme tam taky jezdili na prázdniny, protože jsem se tam poprvé zamiloval. Mm-hmm. Jsem měl 3 roky. Ona měla, 3 letech. No, jsem měl 3 roky, ona měla 2,5. Hrávali jsme si u tety pod klavírem. Mm-hmm. Nádherné oči. A měli jsme velmi pěkný a roztomilý vztah až do 12 let. Tak evidentně to bylo silné, když si to ještě teď takhle pamatujete s těmi podrobnostmi. Já mám... Nevím, jestli to je normální nebo není normální, já mám hodně vryté vzpomínky z dětství. Mm-hmm. Jo, opravdu si vzpomínám na spoustu drobných detailů, na které už si ti ostatní účastníci dávno nepamatují. Taková ta selektivní paměť, to funguje. A z Varu jste tedy potom šel zpátky zase do Ostravy, do učení? No, z těch Varů jsem šel normálně potom do školky. Mm-hmm. Chodil jsem i do celotýdenní školky. To dětství, kojenecký ústav, na chvilku aj dětský domov, celotýdenní školka, v pondělí mě tam dali, v sobotu vyzvedli. Mm-hmm. Jsem byl nejšťastnější, když jsem dostal Neštovice. Jste byl doma. Jsem byl doma. No a potom po školce na základku v Ostravě. Maminka ze mě chtěla mít uměleckého řezbáře, protože jsem byl, možná ještě jsem poměrně manuálně zručný a někdo od nás ze základky to doporučil, no samozřejmě mě nevzali, že na uměleckou průmyslovku. Tak jsem šel na učňák, kde přede mnou chodili oba dva moji bráškové, no a tam jsem se vyučil pro elektrárnu Třebovice v Ostravě jako mechanik měřící a regulační techniky. Mhm. No a měl jsem poměrně dobré výsledky, tak mi doporučili v těch Třebovicích, jestli nechci chodit na průmyslovku, jestli si nechci vystudovat. S tím, že jako ta situace nebyla úplně nejružovější, tak mi nabídli stipendium. Mm-hmm. No a tak jsem šel na průmyslovku do Olomouce na Spojařskou.
kde jsem maturoval mimo jiné z elektronických měření, protože pořád tam bylo to měření, to mě bavilo. No a ani jsem nechtěl jít na vysokou školu, protože už jsem chodil se svou potom manželkou, jsme byli spolu 16 let, ale dostal jsem 4 na maturitu. Mm-hmm. Z čeho? Ze spojovací techniky. Z toho hlavního předmětu. Půlce třídy jsem spočítal písemku, no. Oni dostali 1, já jsem dostal 2. Jo. No a vyhořel jsem u ústních, mm-hmm. protože s kamarádem jsme se učili u něho doma na balkóně v Olomouci a takhle přes ten dvůr, protože bylo nádherné slunečné počasí, se neustále opalovalo nějaké děvče. Jo. A tak jsme se snažili soustředit se na ty otázky a posledních 5 jsme si řekli, to nedostanem. A bum. Mechanické součásti dálnopisu Tesla Testo. Mm-hmm. Bum, obě. Obě. Vyberte si z této hromady schémata, které odpovídají otázce. Jsem se tím prohraboval. Ani tušení. Ani obraz, ani zvuk. Takže naštěstí, že jsem měl docela pěknou tu písemku, tak jsem úplně nevyhořel. No a to mě naštvalo. Mm-hmm. To mě naštvalo, tak jsem se přihlásil na VUT do Brna a vybral jsem si jeden z nejtěžších oborů, technickou kybernetiku. Mm-hmm. No a tu jsem, nevím jak, ale absolvoval a dostudoval, že a tím jsem se dostal vlastně do toho světa kybernetiky. I když my jsme tam studovali věci, které kromě těch principů, základních principů, tak ty technologie po roce 89 přestaly být pravdou. Jsme se učili jarné štítky a taková média. Já jsem se právě chtěl zeptat, že jste vlastně vystudoval na VUT tu technickou kybernetiku. Co to vlastně je technická kybernetika? Ta technická kybernetika se zaměřovala spíš na řízení, automatizované mm-hmm. řízení. Jo, analogové počítače, tehdy se říkalo číslicové počítače, ano. Ale samozřejmě odpovídající té době a možnostem té školy. My jsme, když si profesor Honzík dovezl počítač Ohio z mm-hmm. Ameriky, to byl tak velký počítač, mm-hmm. pro nás bylo, ježišmarja, co to je, tak jsme se na to mohli dívat jenom po otevřenýma dveřma z chodby. Jo, takže... Byl takový jako předchůdce notebooku, nebo že? To byl takový předchůdce, jak potom byly Atari, ZX Spectrum, takové věci. Rozumím. Jo. No a toho jsem se držel. I na této škole jsem dostával takzvané podnikové stipendium od Ostravsko-Karvinských elektráren. A tam jsem počítal s tím, že se vrátím do oddělení měření a regulace, kde mm-hmm. jsem se vlastně vyučil u naprosto úžasných lidí. Ale člověk míní a personální oddělení mění. Mm-hmm. Tak jsem byl přesunut do zásobování. No a protože to mě hrubě nebavilo, tak jsem... V té elektrárně. To nebyla elektrárna, ne. to byl podnik, který združoval pod sebou několik elektráren. Jo. Podnikové ředitelství Ostravsko-Karvinských elektráren. I tam jsem potkal naprosto úžasné lidi, ale hrubě mě to nebavilo, tak jsem využil toho, že v Moravském energetickém dispečinku, který spadal pod ČEZ, hledali někoho na sálové počítače a abych nemusel to stipendium vracet, tak jsem počkal 24 měsíců, mm-hmm. kdy podle tehdejšího zákoníku práce pro nevyužití kvalifikace dele jak 24 měsíců se dalo to zaměstnání opustit mm-hmm. bez toho vracení těch peněz. Jo. Dokonce i vypovědě tehdy trvalo 8 nebo 9 měsíců i standardní. No, já si myslím, že 6, ale to už to nestálo za to, no. Si to zapamatovat. No, to je pravda. No a z toho dispečingu potom přišel rok 89, když jsem tam pracoval a všem jsem říkal, ale pozor, ta doba těch sálových počítačů, které tady máme a těch našich dobře placených 12-hodinových směn, mm-hmm. to za chvilku skončí. No a poprosil jsem vedení, aby mi nakoupili skripta o těch nových technologiích, oni to odmítli, to už byl snad rok 91. A tak jsem si je koupil sám. Mm-hmm.
Nastudoval jsem si to všecko, architekturu procesoru, adresování paměti, prostě všechno kolem toho, záznamy, struktura záznamu, to jsem si nastudoval, no a opustil jsem jako velice, velice dobré zaměstnání a po nějaké 3měsíční pauze, tak jsme s přáteli dali, nebo přidal jsem se k přátelům do jejich SROčka a začali jsme učit tady tyto věci a první moje třída byli moji bývalí kolegové z toho dispečinku. Mm-hmm. No a potom už jsem se tak nějak směroval k té bezpečnosti, protože jsem hodně studoval architekturu záznamu na magnetických médiích. Z toho jsem potom nějak vygeneroval schopnost zachraňovat zhavarované disky nebo data ze zhavarovaných disků. A to už je potom k tomu velice blízko. Mm-hmm. No. Pak jsem dělal vedoucího IT ve Frýdku Místku v Hutním projektu. No a s tama mě vlastně Martin Petcina, tehdejší předseda UOHS, vytáhl na UOHS, abych jim tam dal do pořádku síť. Když se to povedlo, tak už všecko fungovalo, měli jsme potom novou síť, tak jsem se začal nudit a tak jsem se začal zabývat forenzik IT. A to je ještě blíž k té bezpečnosti, protože to už hledáte důkazy v digitální podobě, čenicháte po počítačích, jo, vyhledáváte důkazy tehdy o protisoutěžním jednání, o kartelových dohodách, jo, tak dále, těch soutěžitelů třeba. A prošel jsem nějakými školeními i pod Evropskou komisí, kdy jsme tvořili vlastně takový jakoby rapid team, kdy jsme si synchronizovali čas, my jsme zasahovali v Praze, kolegové v Paříži, další kolegové v Londýně, najednou, aby si to nestihli říct a nestihli ty důkazy pomazat. To byla velmi zajímavá práce, to mě hrozně bavilo. A tím, že ta síť, jo, ty počítače, nové systémy, že už to fungovalo, tak to bylo už takové pohodlíčko, mezi tím jsem se po druhé oženil a s Růženkou jsme rekonstruovali domeček v Žilochovicích. Už jsme to měli hotovo a najednou zase Martin Pecina na telefonu a že dostal od premiéra nůž na krk. Tehdy to byl, myslím, Fischer. Martin byl minister vnitra. A že dostal nůž na krk, že si musí vzít za své kybernetickou bezpečnost státu. A volal mi s tím, že o tom nic neví. Já jsem byl na procházce se psem a on mi říkal, a do rána se musíš rozhodnout, že buď nastoupíš, nebo začneš hledat někoho jiného, ale jiného takového blázna, který by mi tady za 14 dnů nastoupil, neznám. Takže tak začala vaše cesta za tou bezpečností vrcholnou. A že budu ředitel odboru kybernetické bezpečnosti. Jenomže já jsem netušil, že on neexistuje ještě. Ten odbor. No. Takže jsem tam po 14 dnech nastoupil. Musel jsem vybojovat několik bitev, protože už jsme se fakt těšili doma, že začne vyšet už jenom záclonky a budeme mít hotovo. A já najednou pryč do Prahy a domů jenom na víkendy. Bitva s tehdejším předsedou UOHS nebyla zase tak složitá, protože když se mě ptal, jestli mě může něčím přesvědčit, třeba prachama, tak jsem říkal, podívej se, nade mnou si ty, já jsem tam byl ředitel odboru bezpečnosti a IT, na tebou je prezident, já už se nemám kam posunout a toto je prostě výzva a tehdy jsem měl 53, tak jsem mu říkal, a kolik mě jich ještě čeká? A toto je možná ta poslední výzva, jo? Já se nechci zastavit, jo? No a tak jsem nastoupil, že zjistil jsem, že jsem tam sám. Nicméně já jsem hrozně šikovný a za měsíc se mi podařilo zvednout počet zaměstnanců odboru o 100%. Čili jeden další. Tuž jsme byli dva. Ano. A za další asi dva měsíce o dalších 50%, takže jsme byli nakonec tři. No a dva základní úkoly, to asi spousta lidí ví, bylo sepsat strategii kybernetické bezpečnosti státu a spustit vládní CERT, to je takové to dohledové pracoviště pro ten kyberprostor státu. To je na jednoho chlapa plus dva docela hodně velký úkol.
Já jsem měl výhodu v tom, že jsem se automaticky stal tajemníkem Mezirezortní koordinační rady pro kybernetickou bezpečnost. A tam byli vlastně zástupci z těch klíčových rezortů, z NBU, ze zpravodajských služeb. A všechno to byli, nebo ještě jsou, velice chytří lidé a byli takový osvícení v tom, že zaprvé si mě vyslechli. Jo, mě se během 14 dnů vystřídalo NBU, všechny zpravodajské služby, policejní prezidium. Jo, já jsem měl kancelárně o moc větší, než je tady ten stůl. Mm. A jako bylo to hrozně fajn, setkali jsme se i mimo tu kancelář. A oni chtěli znát moji představu a to bylo v době, kdy já jsem se učil cestu z kanceláře na záchod a zpátky. Mm. Nicméně něco jsem o tom věděl, věděl jsem něco o tom, jak se to řeší ve světě. No a tak jsme to dali dohromady a ten koncept té strategie se mi povedl. Ta rada, dávali mi rady, že, protože ve státní správě pracovali déle než já. No a ten koncept se povedl. V roce 2011 to vláda schválila tu strategii, my jsme ji dopilovali po nějakém připomínkovém řízení. No a díky tomu také vznikl zákon o kybernetické bezpečnosti, protože já jsem to dal do té strategie jako jeden z prvních bodů přes těžký odpor spousty lidí a odborné veřejnosti. Nakonec se mi podařilo přesvědčit, jo, opravdu i v médiích jsem hodně vystupoval, to bylo skoro furt. Aleši, jaká je dneska reálná hrozba takzvaných hybridních válek, jako například vyřazení kritických struktur státu? No, ta hrozba nemusí být ani tak součástí, jako může, určitě ano, těch hybridních válek, ta hrozba může jít z typického cybercrime, z kybernetické kriminality, z podsvětí, z organizovaného zločinu. Ale určitě kyberprostor je uznaným válčištěm. V NATO je to už uznané další páté válčiště v podstatě, protože tady je vlastně výhodou těch kybernetických útoků je asymetrie. Mm-hmm. Asymetrie spočívá v tom, že ti útočníci nemusí vynaložit až tak velké prostředky na ten útok, jako ti obránci, když se tomu chtějí bránit. Jo, to tomu se říká asymetrické útoky. Výhodou pro toho útočníka je často zanedbána kybernetická bezpečnost, bohužel i v té kritické infrastruktuře, protože často jsou to průmyslové podniky, které ty řídící systémy, průmyslové řídící systémy nemají úplně dobře zabezpečené. Vzpomeňte si Tomáši na Stuxnet v roce 2009, jo, prostě virus zhodil jaderný program Iránu. No. Takže to jsou věci, které, když se zanedbají, tak ta kritická infrastruktura opravdu je ohrožena. A teď si představte, že stát versus stát chce zaútočit. Jo? Byl útok Rusů na Black Energy, nebo jmenoval se Black Energy, na distribuční soustavu elektrické energie na Ukrajině. Byl to stát versus stát, protože my jsme tady měli analytiky, kteří to analyzovali z Ukrajiny. Nám o tom vyprávěli, že to prostě nějaká hackerská skupina nemohla vymyslet, že to zatím musí být stát. Že to bylo tak sofistikované. V podstatě zhodí energetickou soustavu. Mm-hmm. A teď, když si uvědomíme to, co se stalo našim nemocnicím, tak si představte, že někdo zaútočí na chemičku. Nechá ji vybuchnout. A. Kde ty chemičky stojí? U měst. Často, když to bouchne, tak to vyhubí půlku okresu. Mm-hmm. No a teď zhodím nemocnice okolo. Co se stane? Nebude kam odvážet ty zraněné. Jasně, ty zasažené. Ty zasažené. Mm-hmm. Jo? Takže to je komplexní působení. Teď ještě zhodím 112. Mm-hmm. Jo? Jako to je tísňová linka. Tísňovou linku. Nebo se zahltí tím, že všichni budou volat. Mm-hmm. To je případ, který se stal v Gruzii. Rusové zhodili komunikační soustavu, předělali stránky gruzínského prezidenta, vládní stránky, takže tam byly chaotické informace, dezinformace. No a když se něco takového děje, co všichni dělají?
No někam zavolají a zeptají se, ano. A tím zhroutili ten zbytek. Jo. Mm-hmm. Takže to jako součást té hybridní války, určitě ano, jsou kybernetické útoky. A když toto se stane, a byť i v omezené míře, mm-hmm. tak je tady vysoké riziko znedůvěryhodnění těch, co to tady vedou. Protože to nefunguje. Vlastně vyvrátíte tu kompetenci těch přesně orgánů tak, přesně a tak. Rozpoutáte chaos. Dějí se takové útoky často? No tak ono se tím moc nikdo nechlubí. Mm. Ale dějou se často u toho i umírají lidé. Mm. Otázka je, tady je pět základních motivací toho útoku. Že? Tak ta první to jsou aktivisté, kteří něčím tím útokem chtějí něco prokázat, mm-hmm. nějaký nesouhlas s někým, jo? Když si stačil kýbl s vápnem a napsal jste na vrata starosty, starosta je vůl. Jo? Jo. Ale teďka se využívá ten kyberprostor, internet, sociální sítě. K těm hektivistům se přidávají script kiddies, kteří si stáhnou škodlivý kód a je mu 14 roku Pepíkovi, že a teď to spustí, přidá se k revoltě. Mm-hmm. Přijde do školy, až bude moc teda. Přijde do školy a přijete holkama a řekne, jsem hacker. Jo. Anička omdlí obdivem. Že? Jo, takže to jsou ti hektivisté. Tady taky je úloha těch čumilů, těch, kteří se jdou podívat na ty zhozené stránky, jestli se to těm hackerům opravdu povedlo. Mm-hmm. Jo, a tam to chudáci ajťáci drží takhle rukou, aby to fungovalo a ti čumilové jim dobijou ten zbytek. No, potom mm-hmm. je cybercrime, kde už zisk ze kyberkriminality překračuje $2 biliony mm-hmm. ročně. Čili slušná ekonomika. No to daleko víc než drogy. Ono je to taky jednodušší. Mm-hmm. Že? Pravda. Už se chytají, že z domova ty náklady nejsou mm-hmm. tak vysoké. Tam koupíte hackerovi novou mikinu s kapucou, bednu Red Bullu, že a máte ho. Mm-hmm. No ono to tak není. Ten pěšák si vydělá ročně $2 miliony. Mm-hmm. A ten střední management těch $20 milionů. No, takže to je další motivace získat prachy, potom je to stát versus stát, jo, no a kyberšpionáž. Mm-hmm. To jsou takové, ale tady je třeba si uvědomit to, že se kombinují. Mm-hmm. Jo, že to není oddělené tak a teď zaútočili aktivisti a tak a teď. Protože často státy podporují ty hackerské skupiny, které nejsou zapojeny do těch oficiálních struktur. No a tam je kombinace, jakoby to byl jakoby hacktivista. Jasné. Jo. Vemte si na jednu kanadskou banku zaútočili takzvaným DDoS útokem, že jim přestali fungovat stránky webovské, mm-hmm. ale potom byl schovaný útok, kterým vykradli peníze. Že jo? Takže to, jako vždycky je třeba to brát komplexně. Ono do toho se zapojuje i fyzická bezpečnost. Jo? Jestli, já jsem byl v jedné fabrice a oni tam měli přístupné pro veřejnost přístupné zařízení, do kterých se soustředili kabely ze všech těch strojů. Mm-hmm. Jo. Takže i ta fyzická bezpečnost. Takže kdyby někdo šel a vytahal to, tak... Když stavíte datové centrum, tak abyste si vyhodnotili, kde ho můžete stavět, mm-hmm. tak dáváte do té tabulky těch hrozeb, dáváte to, jestli je to pod leteckým koridorem, jestli tam někde stojí benzínka, jestli tam vede plynovod, jestli to je v záplavové oblasti a tak dále. To jsou věci, na které před těmi XX lety nikdo vlastně nemyslel. Hmm. Protože nebyli tak paranoidní jak Aleš Špidla. A nebyly tak sofistikované útoky. A mluvil jste o vykradení banky. Jak nebezpečný je cyberzločin pro běžného, řekněme, občana, třeba tím, že by někdo mohl vykrást banku, ve které má peníze? No tak jako celou banku asi ne. Hmm. Ale jsou... No i když teď si vzpomínám na jeden útok, kdy podvrhli takzvaný SWIFT kód do příkazu k mm-hmm. převedení peněz mm-hmm. někde na Filipíny. Byli tam, kdyby neudělali chybu, jo, překlep, tak těch peněz uteklo daleko víc a hovořilo se snad o cílu, cíl byl $1 miliarda. Mm. Tam bylo pikantní to, že oni převedli ty peníze do kasín na Filipínách, nebo tam někde, a pak je vybírali v hotovosti, nebo v žetonech. Mm-hmm.
Jo, takže i toto jde, ale já si myslím, protože ten bankovní sektor je poměrně přísně regulovaný, co se týče bezpečnosti, tak já si myslím, že větší nebezpečí je v tom, že prostě ten nešťastník těm škůdcům ty údaje prostě předá. Mm-hmm. Řekne přihlašovací údaje, řekne jim je skrze e-mail. Že tady byl zajímavý útok na klienty České spořitelny, kdy Česká spořitelna avizovala, že bude měnit internetové bankovnictví. Jo, to znamená ten interface, všecko. No a ti hekři zautočili maily, jak jsme vás informovali, budeme měnit internetové bankovnictví. Ti lidé na to byli připraveni. Říkali, je to tady, jo, je jasně, to, je čekám to. Tady. To. Vím o tom, abychom vám ho mohli zprovoznit, vložte jméno, heslo a tak dále a tak dále. A už je měli. Už jsem měl, no. To je phishing, tady tohle. To je phishing, ano. Protože tady to sociální inženýrství dneska vlastně je velice rozvinuté, těhle zpráv chodí čím dál tím více a jsou čím dál tím lepší technicky i textově. To je jedna z metod sociálního inženýrství, nicméně sociální inženýrství je tu od té doby, co se zjistilo, že z těch počítačů se dá něco vzít, nebo nějaký prospěch, majetkový prospěch guru hackeru Kevin Mitnick ve své naprosto úžasné knize napsal, že 95% útoku, které provedl, úspěšný útoku, se mu povedlo přes sociální inženýry. Ono, já jsem měl kolegu v té naší firmě, se kterým jsem se potom později potkal a on je etický hacker. Ale výbor, už v té době, kdy se ještě používaly diskety, on to dokonce učil na Vysoké škole báňské, a tak jsem se ho ptal, co nového v hackingu. Jsme byli spolu na obědě, tak on mi to popsal a potom říkal, na to se prosím tě vykašli, než se tam někde probojovávat nějakými firewally, něčím, kup bombonieru, flašku, kytku a zbal sekretářku ředitele. A máš to. No a máš to, no, jenomže to bylo, víte, to bylo snad před 25 lety, to jsem vypadal úplně jinak, protože jsem 25 let mladší, že možná by se mi to povedlo. A tak když by byla dobrá bomboniera, co dobrá kytka. No tak já bych byl radši, kdyby to nebylo o dobré bomboniere, ale o mě. Tomu rozumím, ale chtěl jsem říct ten etický hacking, jenom abychom to vysvětlili divákům. Etický hacking je vlastně hacker na správné straně barikády, je to tak? Já tomu říkám na světlé straně síly. Jo. Aby to bylo bližší tomu, co mě baví. Tady je zajímavá historka, ti zlí hackři se označují black hat, ti hodní white hat, jako černý klobouk, bílý klobouk, ti, kteří jsou na té hraně, kteří jsou ochotní se překlopit, jsou grey hat. Grey hat. A víte, z čeho to vzniklo? Ne. Z italských špagety westernu, protože zlý kauboj měl vždycky černý klobouk a hodný měl vždycky bílý klobouk v těch westernech. Jo? Takže z toho vzniklo to označení, ale je to tak, ten etický je ten, který pomáhá vlastně odhalovat slabiny, odhalovat díry v systému, aby ten vlastník toho systému nebo někdy i výrobce toho systému věděl a dal to do pořádku. Aleši, po všech vašich angažmá ve všech možných institucích státních, které jsme tady nevyjmenovali, protože jejich seznam by byl tak dlouhý, že bychom tady seděli ještě další hodinu, takže vlastně máte třeba na LinkedInu všechny vypublikované. Čím se zabýváte dnes? Já vím, že už jste dneska se definujete jako freelancer, jste na volné noze, ale třeba pořád učíte. Tak já jsem dosáhl věku pro starobní důchod, to je hrozné slovo, že? Hrozné. Ale věděl jsem, že důchodcem budu jenom de jure, že de facto to nebude. I ve svém poměrně pokročilém stádiu rozkladu, protože za chvilku budu mít 64 let, tak neustále dostávám nabídky na zaměstnání. Poslední byla asi včera. Mm-hmm. To je týdně tak jedna, dvě. A věděl jsem, že bych se zbláznil, kdybych prostě seděl doma. Takže, jak jste říkal, už sedmý rok učím na Cevro institutu, na Vysoké škole Cevro institut v MBA programu Management a kybernetická bezpečnost. V podstatě pořád vyprodáno. Jo? Chodí tam lidé, kteří se nechtějí učit tu dohloubky, tu technologickou stránku,
Ano. Ale já tomu říkám, jak zavést, provozovat, řídit a rozvíjet kybernetickou a informační bezpečnost v té instituci, protože většinou jsou to lidé už, jako, kteří někde pracují, někde něco řídí v zajímavých institucích, v zajímavých firmách. To mě strašně baví. Hrozně mě baví přednášení na konferencích, i když jsem neuvěřitelný trémista. Já tu trému dostanu vždycky až potom, takže když mě posadí do panelu, tak jim říkám, nedávejte mi prázdnou sklenici a flašku s vodou. Já se netrefím, takhle se, tak se mi budou klepat ruce. Takže to mě taky hrozně baví, taky vysvětlovat to ve firmách. Většinou ty firmy mají problémy na úrovni vrcholového managementu, který nevnímá tu důležitost kybernetické informační bezpečnosti, tak a ještě funguje to, že vnitřním lidem se nevěří, tak mě povolají, přijde pan Špidla, tento management tu vysvětlí a management tak asi po 2 hodinách schválí rozpočet. Já s tou trémou vám to tak úplně nevěřím, já jsem vás viděl na několika konferencích a já si myslím, že to vaše expoze bylo naprosto jako perfektní, protože do toho dáváte takovou tu autenticitu, takže ta tréma není vidět. Není, to, protože jste mě neviděl po té přednášce. Jo, tak jo? To je pravda, to ne. Já kafe jako na talířku ve stoji neudržím. To. Zkoušíme to. Jo, já vím, že to přijde. Já jsem se chtěl ještě zeptat taky trošku na vaše soukromí, protože přece jenom jsme v Oldschooleru. Já kromě teda toho, že vím, že jste studoval v Olomouci, shodou okolností na té průmyslovce na Božetěchově ulici i můj otec absolvoval. Tam taková jako perlička, která spojuje. A v kterém roce? Ježišmarja, 1974? No, tak to jsme se tam asi potkali. To se musím zeptat. Já jsem tam nastoupil v 1875, tak možná jsme se lehce minuli. No, tak nějak v té době. Já jsem nastupoval rovnou do druhého ročníku, díky tomu, že jsem byl vyučen. Jasné. Já jsem se vás chtěl zeptat i trošku na rodinu. Vy jste už něco zmínil, domek v Židlochovicích. Jak to máte s rodinným zázemím? Já jsem přesvědčen o tom a i to tak cítím, že to rodinné zázemí je skvělé. Já mám z prvního manželství dětí, dceru a kluka, kteří už přinesli nějaká vnoučata. Mm-hmm. Že? A manželka přivedla taky 2 děti, shodou okolností taky holku a kluka. No a všichni 4 jsou naprosto úžasní. Teďka jsem víc doma, že teďka dodělávám ty resty na tom domečku. Vyšíte ty záclonky, co jste nepověsil, když jste šel do Prahy. No, asi tak nějak. No. My tam bydlíme 16. rok, 15, 16. A ono, to, že jsem těch 10 let byl v Praze, se nakonec na tom domku taky projeví. Že? Že jsem býval doma jenom o víkendech. No a jinak perfektní. Máme 3 kocoury, 2 bílé z útulku, 1 rezavého potomka těch mnoha koček, co jsme tam předtím měli. Máme psa, šílenou Šibu. Šiba to je hodně své hlavy, to je takový samuraj, hodně své hlavy pes. Máme 2 vodní želvy. Máte doma veselo? No, občas ti kocouři přinesou blechy, tak se rozmnoží ten zvěřinec. Mám klasickou oldschoolerskou otázku. Aleši, co vy a neřesti? To chcete natáčet týden? Tak. Co vybrat? Jo? Bude toho tolik? Tak víte, jak spáchal jsem v životě pár věcí, na které nejsem pyšný. Já doufám, že se mi ještě sem tam něco povede, protože jinak bych byl dokonalý a ono na těch křídlech se potom špatně leží. To je pravda, to tlačí. To tlačí a šustí to, když se otočíte. Určitě laskonky. Učím všechny, že jedna ze zásad bezpečnosti je zásada čistého stolu. Jo, aby prostě ta bezpečnost byla pojištěna i tím, že si uklidíte stůl. Já jsem to přetavil do chaosu, na stole bezpečnost chaosem, takže se mi tam nikdo nevyzná, takže tu bezpečnost neohrozí, to je určitě můj velký nešvar. No, další neřest,
Já nevím ani, jestli je to nějaká neřest. Je to spíš taková... Rád se dívám do noci na televizi. Tak to je hezké. Jo, protože ono v noci bývají, dávají sci-fi hodně. Bývají dobré filmy, no, v noci. Dávají dobré filmy, my máme HBO. No. A taky v noci si vždycky vezmu práci k televizi, koukám na to, dělám. To je, si myslím, taky možná úplně nedobrá vlastnost, já, protože jsem blíženec. Mm-hmm. Jo. Tak jste dva vlastně v jednom. No minimálně, já vždycky říkám, že nás je 7 a navzájem se nesnášíme. Jo. A já dokážu při té televizi pracovat. Mm-hmm. Jo? Já dokážu psat přednášky, dokážu psat články. Jo? Potřebujete pozadí, no. No. Nebo při hudbě. Já na vysoké škole jsem měl z těch traktoristických chráničů, jsem měl vyrobené sluchátka a pouštěl jsem si z magneťáku, kamarádova magneťáku, jsem si pouštěl muziku a to nikdo nechápal, jak se můžu učit při muzice. No, protože neslyším ten kravál, co tady děláte. Máte podkres, ale no, s tou muzikou vy hrajete snad na všechno, co má struny. Dokonce vím, že máte doma i citeru. Na co všechno hrajete? No, tak hraju. Já jsem chodil do houslí, potom do kontrabasu, chvilku na křídlovku, ale to jsem chodil tajně a zanedbával jsem housle a když jsem mamince vysvětloval, proč jsem nebyl houslík, tak jsem používal takové vymluvy, jako že tam bylo požární cvičení v hudebce, nebo že celá hudebka je z filharmonii na zájezdu v Japonsku. No a pan učitel houslí to na mě propálil, tak to bylo asi posledních pár facek, které jsem dostal, to mi bylo snad 15. Ale to byla jenom chvilka do těch facek, protože pak jsem musel toho nechat. A v Olomouci jsem chodil do klasické kytary. To bylo velice, velice fajn, velice příjemné. Jsme měli výborné duo s jedním kamarádem. Hráli jsme španělské tance. No a pak jsem se po čase jsem se zase vrátil k těm houslím po mnoha, mnoha letech. V Ostravě v takové folk countryové kapele. Ještě v 15. jsem zkusil big beat. No a zase byla dlouhá pauza a pak jsme dali v Praze dohromady kapelu ze samých ajťáků. Jo. Ze samých pozounů, mě napadlo. Ano, Milan chladil. A z těch, tam hraju na, pořídil jsem si 5strunné elektrické housle, protože hrám tak trošku jazzíček, tak se to hodí, no, to, kolem toho mám. Nakoupil jsem si, to je taky moje neřest, spousty krabiček a Marshalla combo a AR combo, jo, takže... Ten pokoj, nevím, jestli jste viděl nějaké moje online přednášky viděl, nebo něco. I vaše fotky, jak to vám vysí, ty. No. Tu citeru na to neumím hrát, to si ani netroufám říct, že se na to někdy naučím, protože tu jsem zdědil po babičce, ta je někdy z 19. století, není to nic obzvlášť ceného, jako nějakou cenu tomu nedali. Největší cenu na to měla asi ta oprava, kterou jsem to chtěl jako nechat zrekonstruovat. No potom kytary samozřejmě, že těch je u nás doma několik, protože všechny ty naše děti jsou taky muzikanti a určitě bych měl zmínit tu harfu. To jsem dostal k 60. nám. Se poskládali kamarádi, rodina a já jsem přidal tu druhou půlku. Kolik stojí harfa? No, mně se to nechce moc říkat. Dobře, tak pak soukromně. Já vůbec nemám představu, proto jsem se zeptal. Řekl bych nižší desítky tisíc. Nebo je to drahý, zkrátka je to drahý nástroj. No, ale tam se trápím, protože další moje neřest je ta, že to je typické pro blížence v okamžiku, kdy něco zkusí a jde jim to, tak si řeknu, tak to je dobrý, v tom bych mohl být dobrý a jdou na něco jiného. Jo. A další věc je problém s pamětí, svalovou pamětí, protože na kytaře nejnižší tón je nahoře a hraje se na něj palcem. A na té harfě je to úplně naopak, takže když prostě se snažím cvičit něco podle dno, tak prostě se to škube. No. To škube. Mě už napadlo, že si sedu z druhé strany. To neprošlo. Tady jsou ty pedály. Ne, to je malinká harfa, jo, to nemá, to je keltská harfa, to nemá pedály. Myslím, že takovou tu klasickou velkou. Ne, ježišmarja. Aleši, to stojí milion. Proč jsem se zeptal, kolik stojí harfa? Aleši, co plánujete na rok 2021? No tak já bych se, hrozně rád bych se rád potkal s lidma,
fyzicky, protože jsem zvyklý hodně gestikulovat, hodně chodit, že jednou jsem během přednášky na konferenci chodil 1400 kroků, měl jsem krokoměr u sebe. A v té třídě, když učím ty studenty, tak jsem zvyklý chodit i mezi nima. Vnímat jejich interakce, když nesouhlasí. I na té konferenci, pokud se mi ty lidi nepodaří dvakrát rozesmát na té konferenci, tak považuji tu svoji přednášku za neúspěšnou. Potřebuju tu interakci, jo? Potřebuju třeba říct, tak když se mnou nesouhlasíte, tak řekněte ten svůj názor. Někdo dá nohy křížem, že? Nebo se pohne tak, že mluví tou řečí těla. Tak na to se hrozně těším. Dostal jsem jednu velmi zajímavou nabídku do velmi zajímavé instituce ve zdravotnictví. Nechci to zakřiknout, protože ještě nemáme podepsanou smlouvu na částečný úvazek. V podstatě tam vybudovat kybernetickou bezpečnost, což mě vždycky bavilo. Něco jako položit ty základy, dejme tomu, a jít zase někam jinam. Proto jsem měl těch 14 zaměstnání. A nejčastěji jsem to střídal právě ve státní správě, protože kam jsem vstoupil, tam jsem způsobil personální destrukci. Jo? Na vnitru jsem byl rok a půl, tři ministři. Jo? Na MPSV jsem byl rok, tři ministři. Jo? Na SÚKLu jsem byl dva roky, tři ředitele. Se to s váma táhlo? No, Martin Pecina, když jsem mu to vyprávěl, říká, ty a nenosíš ty jim smůlu. Jo? Takže já plánuju určitě zase pokračovat v přednášení, pokračovat ve svém působení v médiích, psát články, učit na té vysoké škole, teď kam mám učit na Slovensku. No, hlavně se nezastavit a nedojít k pocitu, že jsem dokonalý, protože jestli mě něco dostalo dopředu, tak pocit vlastní, nebo vědomí vlastní nedokonalosti. Jak si začnete myslet, že jste dokonalý, tak končíte. Aleši, moc krát děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání. Děkuju, že jste přišel. Díky. Dnes si s námi povídal odborník na kybernetickou bezpečnost, ale Špidla, muž, o němž se říká, že nestor české kybernetické bezpečnosti, praotec a zakladatel, to všechno jsme si tady řekli. Dámy a pánové, podcast Oldschoolers můžete odebírat na všech podcastových aplikacích. Pokud si myslíte, že jste taky oldschooler, anebo pro mě máte zajímavý příběh, dejte o sobě vědět. Třeba mi napište na LinkedIn nebo na YouTube, já se vám ozvu. Děkuji a těším se na viděnou u dalších dílů.